Nazdar, Módy. Já ti tady natočím, jak to vypadá na Canonu. Tak se ho zapnu. A chci si teda vyvážet bílou, tak zmačknu tadyhle vyvážení bílý. Vyskočíme tam menu. Tak se zajedu na custom. Tím mám vybraný custom a teďka se ho nastavím. Můžu si vybrat fotku, nějakou starou, podle ní to nastavit. Já si beru tadyhle ten papír bílej, co jsem, select. No a tím pádem už tam mám teďka vyvážení bílý nastavený. No a když teďka něco vyfotím prostě, tak to je vyvážený podle té fotky, kterou jsem vybral v tom vlastním nastavení bílý.